V roce 2020 si v Litomyšli připomínají 110 let fotbalového klubu. První větší akcí oslav měl být 27. června turnaj ligových týmů na stadionu, ale kvůli komplikacím způsobeným původně jarní epidemií koronaviru se namísto toho na tréninkovém hřišti Černá Hora odehrál alespoň přátelský turnaj v Malé Kopané. Zúčastnil se výběr litomyšleského fotbalu, místní tým Malé Kopané Sokol Tokio, výběr fotbalistů tělovýchovné jednoty Svitavy a mužstvo hráčů Zámrsku. Největší událostí letošního připomínání litomyšleského 110. výročí bude Den fotbalu 28. září. Vlastně je svátek a my jsme si chtěli udělat takový volno, aby neměli ti pozvaní naši soupeři zápasy a to, takže se to chce zorganizovat všechno to 28. září. Kde vlastně budou v akci všechny naše týmy od nejmenších až po A mužstvo. Každý si odehraje jedno utkání a máme ještě v plánu domluvit starou gardu, že by si bývalí hráči taky kopli tento den. Fotbalový klub z Litomyšle vydává k výročí vzpomínkový almanach. Předchozí 4 vydání chystali otec a syn Vandasovi, včetně toho ke 100 letům. Nyní chystané pokračování se bude týkat jen posledních 10 let a připravuje ho Radek Halva. Předpokládám, že se to všechno stihne, že nás podrží HRG, která to vytiskne a bude všechno v pořádku, aby si mohli všichni milovníci fotbalu tento almanach zakoupit. Co tam bude? Bude tam posledních 10 let. Budou tam fotografie, které zabloudí do nějakého předtím, anebo té oslavy, která byla 100 letá tady za účasti ligových manšaftů. Pak tam bude normální soutěž, která tady proběhla ve všech kategoriích, ať od přípravky žáků a dorostu až po dospělé, a řada fotografií, která bude dokumentovat, kdo tady za tu dobu těch posledních 10 let hrál. Turnaj v Malé Kopané 27. června byl tedy jen takovým předznamenáním hlavní části oslav, která litomyšlský fotbalový klub čeká v září. Ovšem pro pořádek si i tak řekněme výsledné pořadí. První Svitavy, druhý Sokol Tokio, třetí Zámrsk, čtvrtá Litomyšl. Máme radost, že teďka chodí více dětí, takže jako dá se říct, že teď začínáme se školičkou. Potom máme vlastně kategorie mladší přípravka, starší přípravka, mladší, starší žáci, máme dorost a máme A mužstvo. Takže máme radost toho, že teďka je tu dost dětí, samozřejmě o to je potom těžší mít dostatek trenérů. To jsme rádi, že teďka jsme se domluvili s pár tatínky, bývalými fotbalisty, kteří se zapojí do té činnosti a budou pomáhat, aby tady bylo i nadále koho trénovat. Strašně rychle utekla ta doba, kdy jsme vlastně slavili 100 let a je to 10 let už dalších a nás nezbývá, než znovu bojovat o to místo na slunci a bojovat o fotbal v Litomyšli. Stop!